Nejčastější zábavou dětí je hra. I dospělí si rádi hrají. Většina her nám přináší potěšení, zábavu, poučení a radost. Nebezpečné jsou však hry hazardní. To jsou hry, při kterých se hraje o peníze. Tyto hry jsou založené na touze vyhrát větší množství peněz. Hraje-li člověk o peníze, zpočátku může mít radost, že vyhrál a dostane chuť hrát o větší částky. Pak ale začne prohrávat a ve snaze získat peníze zpět hru opakuje, hraje o větší a větší částky a může prohrát mnoho peněz. Někteří lidé se stávají na těchto hrách závislí, dostanou se do dluhů, které nedokážou splácet. Půjčují si pak peníze, kradou a podvádějí. To vše se může stát komukoli. Pamatujte: Hazardní hry jsou u nás zákonem zakázány osobám mladším 18 let. Pokud člověk vyhraje, jde o náhodu. Výherní automaty jsou nastaveny tak, aby svému majiteli přinášeli zisk. Na hazardních hrách se člověk může stát závislým. Hazardní hra může člověku i jeho okolí způsobit velké problémy. Může přijít o rodinu, přátelé, zaměstnání, majetek.